Dobré ráno, krásný den, já vás zdravím pohledem z mého ateliéru a dneska bude tvořící vlog a bude celý o tom, jak si vyrobit dešťovou hůl. Daně znovu u mě poprosili, abychom vyrobili, nebo já jsem přijela ukázat vyrobit dešťovou hůl. A protože mám Aničku, jak pojedu s Aničkou, a protože vyrábět ve studu velkou hůl je těžký, tak uděláme ve studu tyhle ty malý. Potřebujete na to třeba takovou prázdnou, já tam ještě trošku mám, ale potřebuji tady co zabalit, tak to dobalím, prázdnou trubku od čehokoliv, tady to je folie, tady mám od něčeho jiného, prostě měla být taková hodně bytelná, možná použiju tuhle první a tuhle až potom, to je jedno, až to zabalím. No a pak budete potřebovat hřebíky, my jsme je byli koupit a je důležité si změřit vlastně tenhle vnitřní průměr, a zabouchat je tady, vidíte, jak je tam krásně vásno navádí a tak po nějakých jako pár centimetrech po centimetru zatlouct tam hřebíky. A ty hřebíky by měly být dlouhý asi tak, možná to budou tyhle ty spíš, aby vlastně byly skoro přes celou tu dílku, nebo průměr, ne dílku, průměr, to proto, že vlastně vy potřebujete, ještě otevřít to, to je taky umění, vy potřebujete, aby potom to, co bude dělat ten zvuk deště, vlastně propadalo přes ty hřebíky. Tak teda, ještě se k ním dostat, no teď už nezavřu, asi budu muset najít nějakou jinou nádobu. To bylo tak dobře zavřený, že otevřít to jednoduše nešlo. Tak, takže tady mám hřebíky a ještě tady odstřihnu si. Mám tu hřebíky, ještě to takhle vyzkouším. Vidíte, že to tak je dobrá dílka. A půjdu je tam zatlouct. Zkusím kladívkem. Tak už jsem to dlouho nedělala, naposledy, když Domča byla malá. Ale myslím, že to by to mělo jít. Prostě on ten papír docela jde propíchnout. Jo, a je to, vidíte, krásně to tam je. No a takhle pojedu jeden za druhým. Je to docela pakárna, tak po centimetru. Po centimetru a půl, ono zase. No, nejhorší je, že se to bude točit a tak. Prostě je tam nabouchám, nějak si to tady zapřu, aby se mi to neotáčelo. Jo, a takhle to prostě jedu a jedu. Kolem dokola. Nemusí ty rozestupy úplně nějaký dokonale přesný, ale prostě ještě je dobrý, že tam, jak je to namotaný, ten papír, tak krásně máte tu linii, jo? Takže bouchám, bouchám, až to dobouchám až do konce. Už to tam mám nabouchaný, vidíte, jak jsou tam ty hřebíky, takže mám je takhle. No, teď musím nějak zalepit tohle, někdy najdete přesný víčko od něčeho, ale já to budu lepit nejspíš nějakým kartonem, udělám si prostě na to záslepku. Zkusím se udělat si Big Shotu, nemám kolečko s takovými těma zoubkama, které by šly ohnout. To kolečko, co jsem myslela, jsem tam neměla. A tak jsem si vystřihla prostě kolečko. Teď si tady obkreslím průměr a nastříhám tohleto k té čáře. Abych to pak mohla ohnout a přilepit. Jo, takže takhle kolem dokola a pak to udělám i na té spodní. Tu si obkreslete taky hned a připravte, protože pak to už budeme plnit a bude to šup šup. A teď to jedno vezměte, můžete tady už nalepit lepidlo. Ta hrana se tam i přilepí k tomu, budete mít tady takový dvojjištění. No a přilepíme to tam lepidlem. Takže takhle přilepím a teď vlastně budu ohejbat ty, musím je i trošku přes sebe. Když to uděláte ze slabšího materiálu, tak to bude jednodušejc, ale mám to vyzkoušení i z téhle čtvrtky, že to jde. Jenom to prostě musíte víc přitlačit a jako občas někde ohnout něco kolem přes sebe. Až to takhle přilepíte, tak to ještě budeme fixovat páskou, takže nebojte, že to bude. A zrovna volali ze snídaně, jestli už mám něco hotové, ještě nafotit něco. No vidíte, a já to tady dělám. Takže takhle vidíte, to mám zalepen, no a jdu to oblepit ještě páskou fialovou. Jo, a tou páskou vlastně to oblepím jak ten kraj,
A pak, až bude ten kraj zalepený, tak pomalinku tu pásku budu takhle stáčet dolů. Já to stejně chci ještě polepit pak takový mačkanou technikou a patinovat, takže tuhle tu udělám takhle. A vůbec teď se ani jako nesnažím to nějak extrémně vyhlazovat, protože budu to přelepovat. Až pak tam budu dělat ubrousek na tu druhou, tak tam se budu snažit to nalepit přesněji a rovněji, ale teď mi to nevadí. Teď to prostě takhle objedu, abych ty hřebíky jako zakryla, zafixovala. Ono to jde i líp udělat, jo, než to teďko dělám, ale takhle. Až do konce. A tady si můžu vlastně teďko nechat i místo, protože teď ji půjdu naplnit. Jo, takže takhle ji mám, půjdu ji naplnit a zalepím i ten vršek. Můžete čímkoliv, tady to jsou věční kroupy, můžete mít mungo, rýže, malý korálky. Já udělám jich víc, abyste právě viděli, že všechno má pak jiný zvuk, nebo každý ten náplň má jiný zvuk, ale tohle jsou věční kroupy. Slyšíte, už to má hezký zvuk teď, když to tam plním. A kolik tam toho naplnit, je jenom na vás. Dobrý je si to občas při plnění takhle zacpat rukou a zkusit si to otočit. Jo? Takový uklidňující. Já myslím, že to akorát stačí. Viděli jste, kolik jsem jich tam dala, já si to neumím odhadnout, ale tak tři hrstičky mám, ani nejsou vidět na dně. Tak, teď mám naplněno a zalepíme ten druhý konec. Úplně stejně. No a teď už stačí jenom takhle kolem dokola, protože dál se rozšiřovat nebudem. Tak a máme to připravené. Teď mám tady papírový kapesníky, naředěný Herkules a budu to polepovat, tak aby to udělalo takové jako mačkaninky na tom. To už jste u mě viděli a je to fakt jednoduché, kdy vlastně já si potřu vždycky kus takhle té hůlky lepidlem. Docela velký, to, co tam vlastně bude ten papírový kapesník. Můžete i papírovou utěrku, cokoliv. A ten na to vlastně namačkám. Proto mi bylo jedno, že tady tu nemám nalepenou hezky a rovně, protože já i ten ubrousek na to budu prostě přikládat a schválně. Jo, a ještě bylo by dobré teda sundat si ty vrstvy, to mě úplně jsem zapomněla, aby tam byla jenom ta jedna vrstva. Jo, ta se dá takhle právě zmačkat. Tu, když omatlám, tak mi to nějak extra nevadí. A doufám, že mi nestrhne ty ubrousky. Takže nezapomeňte jenom jednu vrstvu ubrousku a klidně si ho natrhejte a ty kusy tam prostě polepte. A trošku naředěný Herkules, jo? Hustím by to špatně šlo roztírat ředím vodou. Tohle je zaschnutý a já ještě tam jsem si tady vysekala spoustu takovýchhle těch výseků z Big Shotu. Nemusím je tam dát všechny, ale prostě nějaký tam dám. Mají hrubý, nebo volala jsem ještě ty motivy, co tam mají ještě nějaké jakoby výstupky, aby tam se co nejvíc to embosovalo. Zvýraznilo potom těma, mě to dneska nemluví, tak ono už je večer, sotva jsem uspala Aničku, tak to tady dodělávám, takže to mě odpuste, prostě těma pudram, ne pudram, mě tu fakt dneska nejmluví. Vy víte, čím to budu dělat. Pasta má. Takže vždycky takhle udělám jednu řadu, pak to nechám chvilku proschnout. Budu pracovat na další. A pak to pootočím a jak má zaschne, tak budu pokračovat. A ještě než půjdu spát, tak to chci natřít na černo. No a ráno už to pak jenom na embosu. Dneska fakt byl náročný den. My jsme ušli 6 kilometrů venku a ono v tom marastu se chodí hůř, než když jako je čisto sucho. Ale Anička ještě navíc blbne a prostě mě tak jako poskakuje, skáče, utíká mi. Takže jako jsem utahaná a nechápu, jak to, že ona usnula až ve 7:45, když vstávala před 5:00 ráno. A na rozdíl ode mě si nezdřímla ani chviličku.
Tak já jdu tady pokračovat v lepení. Dělám tu dešťovou hůl. Já nevím, jestli vám ji totiž dám tady do toho vlogu. Možná je dám jako zvlášť zase. Docela se mi líbí mít ty tvořivý videa jako solo. Protože, jak jsem už to říkala v jednom vysvětlení, vy se k nimi kdykoliv tak můžete vracet. A nemusíte to hledat, v jakém vlogu to bylo. Prostě je to samostatně. A má to samostatný název. Takže proto tak. Já bych spíš chtěla možná tady trošku pokecat a ulevit, protože dneska to bylo ne, že náročný, já si vůbec nestěžuju, s ní to vůbec není náročný, je úžasná, skvělá, jsem dokonce přečetla x stránek knížky, jo. To jako vůbec si nestěžuju, že bych něco nestíhala nebo nezvládala, spíš ten den, já si ho vždycky prostě přeplním, ale zase já ji tady mám jednou za 3 měsíce a kortem na adventní časy i s ní chci prostě užít a to muzeum bylo krásný. A jít všechno baví, prostě, a to vám potom prostě, to, vás to taky pak baví, když jí všechno baví. No, takže tak. Ještě se tam zkamarádila s nějakýma holčičkama a hrozně hezky jsem viděla, jak umí prostě, když najde lidi na svý vlně, a tady ty holčičky byly takový rozumní, jedna byla starší, jedna asi jako Áňa, a prostě půjčovali si pastelky, radili si tam. A i ta maminka té jedné holčičky, druhý to byla, myslím, teta, jako, že tam měla paní, tam měla neteř a dceru, tak i ta byla prostě na Aničku milá, protože Anička byla milá na ní. Tak to se mi líbí, jako, že svět funguje, když vy fungujete hezky, tak ten svět prostě vás taky bere. No ale nakonec se mi zdá, že jsem si až myslela, kolik jsem že jsem toho vysekala moc. Ano, to bylo tak akorát, když to tak vidím. Už to tady zaplňuju. No takže tak, to jsem chtěla jenom říct, že to byl hezký den. Náročný v tom slova smyslu, že jsme toho moc prožili a zažili a udělali. A mě tady to prostě ještě zůstalo, čeká to tady na mě, protože jak to jsem prostě možná tady v tom vlogu říkala, nebo nevím. Když už jsem se do těch holí pustila, tak zavolali znovu, že už by chtěli nějaký video a to, aby udělali upoutávky. No, a já jsem říkala, no máte svůj tepe, teď to tvořím. Takže tak, já to nechám zaschnout, jdu dělat další tu hůlku a pak budu pokračovat v tom lepení. A mám hotovou další hůlku, skoro hotovou. Tu budu polepovat touhletou samolepící tapetou, takže bude taková jednobarevná. Ještě možná i pak ještě nechám Aničce na to dát nějaký nalepovací čudlíky, nebo co bude chtít. No a do ní budou korálky. Hřebíčky jsou tam zase takhle jako vždycky. To je hrozně dlouhá, takže já to musím takhle posunout, jo. A určitě tu mám takový mix korálků, který nemůžu najít, ale vím, že tyhle oranžové korálky teďkon si nevyužiju, a kdyby něco, vím, že jsou vevnitř. No, takže ty tam budou, zkusíme, jak to bude znít. Možná budou stačit jenom tyhle, já tak nevím. Jo, zkouším. Možná stačí, já myslím, že jich tam nic nemusí být a zvuk je to hezký. No, takže zalepím tenhle druhý koneček a polepím to. Tovou další hůlku, ono pak čím víc to děláte, tím rychlejší to jde a do ní půjde asi hrách. Já jdu zalepit jeden konec a pak si zkusím, jak ten hrách bude znít. Tam nacpala hrách, oni jsou docela velký a ty hřebíky jsou dost hustý, takže to padá tak jako pomalu. Docela jako špatný zvuk, takže hrách tam asi nebude. Bude tam tím něco drobnějšího, hrách půjde do větší. Teď jsem tam začala dávat, je to krmení pro ptáky. A už jenom jak to tam sypu, tak slyší, tak to hezky zní. A ještě možná tím, jak jsou různě velký, tak to bude takové hezky. Ještě trošku. Chtěl by to nějaký trychtířek, který nemám. Tak to tady prostě ho dělám takhle růčo. Jo, to zní dobře. Vidíte, taková blbost. Krmení pro ptáky. A můžete s tím dělat takový radosti. A tady tu obalím papírem.
tady tam přilepím, nebo to už lepit páskou. A pak přesto budu ještě dělat nějaký zdobení. To ještě si nechte překvapit. Tady tu tyčku budu polepovat ubrouskem. Tady udělám takovou tradiční. Já potřebuji i jiný barvy, abych to tam prostě trošku rozsvítila. Takže tohle. Poslední nejzábavnější fáze, a to napatinovat tuto dešťovou hulku. Patinovat budu vlastně trošku nezvykle, budu kombinovat jak teplý, tak studený patiny. Jedno chamelona a tady ty metalickou stříbrnou a zlatou, tak uvidíme. Vím, že to, když se to uděláš opatrně a hezky, tak to vypadá dobře, tak já jdu na to. Příprava do lusputáka pokračuje. Já jsem tady včera, už když Anička spala, udělala 3 hůlky. Anička o této prohlásila, že je smutná. Přitom mě se líbí. Ale tato růžová, s ní Anička vám ukáže, jak se dá cvičit. Ale vidíte, jak je smutná, nemá tady žádný ozdobky. A Anička má tady koupený ozdobky, takže to nějak trošku ozdobí ještě sama, jo? Děláš to, prosím? Jo. Už zdobí, bude to držet, Aničko, myslíš? Doprostřed to zkus dát. No. Už to spadlo. Když tak to tam uděláme pak tavkou, jo? Dobrý. Jinak vidíte ještě v noční košili. My musíme hned tvořit po ránu. Ty naše hůlky a Anička vám ukáže, jak zní. Hůlkou můžete třeba po ránu cvičit. Krása. Vyrobili 3 dešťový hole a ještě máme jednu velikou, ta se nám sem teď nevešla. A ukážeme vám, jak zní, a vy budete hádat, co je uvnitř. Tak Aničko, můžu tě poprosit, budeš každou zvlášť, vždycky otočíš, aby to všichni slyšeli. Tak zkus začít. Tak co je vevnitř? A ještě další. To zní taky jinak. A ještě jednu máme. Skvělý. A teď vám ještě ukážeme naši úplně největší. Největší si Anička musela stoupnout, tak otáčej. Tak co je v ní? Tak my se těšíme, co budete hádat. A v neděli se těšíme ve snídani s Novou. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.